tu mikrovlnku možná znáte, je to mikrovlnka mojí babičky a už jsem tam jednou měnil ten motor, který otáčí s talířem, tak ten vyměněný motor funguje, ale došlo tam něco dalšího. Takže než začnu na cokoliv šáhat, tak si vybiju kondenzátor. Tyhle kondenzátory mají paralelně odpor, každopádně, kdyby se dalo, tak by tam bylo 2 kV, a takže je lepší to preventivně vždycky vyzkoušet vybít. Mám tady multimetr nastavený na pípák, tak začneme asi u pojistky. Tak tady máme jako první takovou obrovskou 8 A pojistku, tak si ji zkusíme propísknout. Pojistka je v pořádku. Pak tady máme nějaký softstarter, který takto má rezistory, které jsou v sérii s motem a pak se tímto relé přemostí. Tak zkusíme tyhle, ty by měly pískat. 23 ohmů. 23 ohmů. A píšou tady 47 ohmů, takže pravděpodobně budou paralelně. Mikrovlnka je studená, takže tepelka na magnetronu by měla být průchozí. Tak já bych teď zkusil odpojit primární stranu trafa, dát místo něj žárovku a vyzkoušíme, jestli se vůbec tam dostane napětí. A mikrovlnku teďka můžeme přes žárovku ji omezovač zapnout. Tak, teď je tam napětí a zkusíme ji zapnout. Tak vidíme, že do primáru trafa se napětí dostane, že se takto žárovka rozsvítí, každopádně prý mikrovlnka nejede, tak musíme chybu hledat na sekundární straně. Ještě jednou ukážem časovač, že když takto zapnu časovač, tak se zde nějaké napětí objeví. Takže mikrovlnku vytáhnu z zásuvky a jdem hledat chybu na sekundární straně. Tak můžeme vidět, že horký výstup motu nám tady jde takto přes pojistku do kondenzátoru a protože my se nedostaneme do prostřed té série, tak to musíme změřit jako celek. Sekundár motu mívá odpor okolo 1 kOhmu, tak si to zkusíme změřit. Takže jeden konec motu je na kostře, tak tady proti šroubu můžu takto změřit tuto část. Tak a proti kostře se to chová jako overrange, takže tady bude s největší pravděpodobností přepálena tato pojistka. Ještě zkusíme najít nějakou příčinu jejího přepálení. Takže když tady dám test diod, tak tahle diode by měla být v pořádku. Tak v jednom směru otevřený obvod a ve druhém směru taky otevřený obvod. Každopádně ta dioda má velké prahové napětí, tím, že tam spousta diod série, jak vysokonapěťová. Takže už nám multimetr neřekne úplně všechno. Tím pádem si musíme připojit zdroj a vyzkoušet, jestli je průchozí pro napětí ze zdroje. Případně při jakém napětí otevírá. Tak paralelně k diodě má napojený zdroj. Ochrana je nastavena na 30 mA. A když budu postupně zvyšovat napětí, tak by se dioda měla otevřít. Tak a při napětí 8,6 V se dioda otevřela. Takže v tomhle směru je v pořádku. Teď napětí dám na nulu a zkusím to přepolovat. Tak a tady se ani na 32 V neotevřela, takže je s největší pravděpodobností v pořádku. Tak teď vyzkoušíme žhavení magnetronu. To by mělo být kompletně průchozí. Tak žhavení je v pořádku. A jestli není zkrat mezi katodou a anodou. Tak to za studena není. Takže já zkusím teďka vyměnit jenom pojistku. A pak si zkusím mikrovlnku zapnout, jestli už bude fungovat. Tak asi vidíte, že pojistka je přepálená. Tak já tam na novou pojistku můžete vidět, jak vypadá. Má tak tu pružinku, která v okamžiku přepálení drátek odtáhne a roztrhne tak rychle oblouk. Je to pojistka na 5 kV a 0,8 A. Teď si mikrovlnku zakrytuju, což je poměrně důležité, protože magnetron vždycky září část energie a je do tohoto prostoru. A tím pádem je potřeba, aby tady byl ještě jeden list plechu. Mikrovlnku mám zakrytovanou, mám ji zapojenou přes žárovku, k které mám připojený ještě tento expander. Takže by se měla v nějakém omezeném výkonu rozjet. Uvnitř mám teďka skleničku vody, tak uvidíme, jestli se zahřeje. Tak, topí. Netopí. Každopádně viděli jsme, že zkrat tam nebyl, tak si můžeme dovolit mikrovlnku zapojit přímo do zásuvky. Tak jdem na to. Zkusíme
zkusíme. A voda je teplá, takže to vypadá na úspěšnou opravu.